Vážení přátelé, vítejte na palubě. Rychlostí blesku se k vám blíží pořad Letem světem internetem, ve kterém vám přinášíme komentáře, názory a novinky, které jsme pro vás vyhledali na různých serverech. Přejeme příjemný poslech. Vaše studio Lípa a Iveta Richtaříková. Hezký večer, vážení přátelé, vítejte u Letem světem internetem a nebudeme na nic čekat, hned se do toho pustíme. Začneme na protiproudu článkem ze včerejška, který má titulek Na mužce Írán. Laik se diví, odborník žasne, nitky vedou k Izraeli, jsou světoví vůdci primitivní roboti, ohraná písnička pro veřejnost. Průhledná Trumpova vyjednávací metoda. Nejlepší by bylo, kdyby 3. Ještě jednou vítejte, přeji vám příjemný poslech a dáme se do článku. Otto Jurnečka se, aniž by se opíral o některou ze současných teorií, pokouší aplikovat zdravý rozum, aby porozuměl současnému politickému dění na Blízkém východě. A jde to stěžka. Podezírám světové vůdce z toho, že jsou to roboti s poněkud chudou slovní zásobou, opakovaně používající stále stejná hesla a slovní spojení. Fanatický režim ajatoláhů, íránská agrese, terorismus a extrémismus. Rouhání must go. Spojené státy se přihlásily ke snaze ovlivnit politickou situaci v Íránu, změnit tamnější režim a přepsat mapu Středního východu. A v zápětí Spojené státy oznámily záměr vytvořit arabskou obdobu NATO, namířenou primárně proti Íránu. Doník sice pozvolení sliboval, že Spojené státy pod jeho vedením přestanou s barevnými revolucemi a svrháváním režimů, ale zdá se, že i on musí dostát svým závazkům. Podtitulek: Ohraná píseň. Člověk by řekl, že celá metoda odstřelu nepohodlných států je již tak dokonale zdiskreditovaná, že se nedá více použít. Chyba lávky. Opět jsme svědky vytváření informačního pole před destabilizací státu, tak jako mnohokrát předtím. Démonizace vedení státu. Jsou to kriminálníci, fanatici, šílenci, váleční zločinci, případně jsou u moci nelegitimně. Další bod. Démonizace státu samotného. Neustálé opakování, že se jedná o stát agresivní a musí být zastaven. Obviňování bez důkazů. Třetí bod. Na emoce mířící nálepky. Osa zla a podobně. A čtvrtý bod. Výběr v uvozovkách demokratické opozice a její podpora. Vytváření iluze, že ona je pravým reprezentantem lidu. V případě Íránu jsou to lidoví mudžahídové se sídlem ve Francii, kteří byli donedávna na seznamu teroristických organizací, a také íránští Kurdové v závorce, kterým se tedy opravdu divím, pokud ještě jakýmkoliv slibům Američanů uvěří. Samozřejmě, že hlídací psi demokracie jen papouškují oficiální narrativ o zlotřilém režimu a opět nekladou logické otázky. Jako například, v čem je íránský režim šílenější a fanatičtější než režimy v Saúdské Arábii, Spojených arabských emirátech nebo Kataru, případně která území ten agresivní Írán již obsadil. Podtitulek: Kde je zakopán pes? Někdo namítne, že je zapojen do války v Sýrii. Ano, stejně jako všichni ostatní, jen na rozdíl od USA, Turecka nebo Saúdů, je tam na pozvání legitimní vlády a jí také pomáhá. A na rozdíl od Turků v Idlíbu, tam není na věčné časy.
Někdo namítne, že jsou zapojeni do konfliktu v Jemenu. Ano, stejně jako Saúdská Arábie, která tam podporuje sunity, zatímco Írán šíity. Naprosto běžný multikulturní konflikt, který se vyskytne všude tam, kde se octne na jednom území vícero náboženství nebo etnik. Proč si Spojené státy ze dvou muslimských hegemonů vybrali za spojence zrovna sunnickou Saúdskou Arábii? Vždyť Írán je západu civilizačně mnohem blíž. Samotní Íránci, Peršané, jsou navzdory teokracii relativně nábožensky vlažní. A šíjický islám je se svojí spiritualitou, například křesťanství, mnohem bližší než islám sunnický, který žádnou spiritualitu nemá a se svojí sadou přísných pravidel každodenního života je více totalitní ideologií než náboženstvím. Jediné vysvětlení, které mě momentálně napadá, je, že Spojené státy plní vůli Izraele. Proč si za spojence vybrali Saúdy? Izraelci samotní si pak vysvětlují tím, že Íránce považují za příliš silné a inteligentní, zatímco o Saúdech a ostatních Arabech obecně se domnívají, že je, až přijde čas, lehce zmáknou. Ale kdo ví, možná snují nějaké sofistikovanější plány, které jsou daleko za hranicí mojí představivosti. V závorce, na druhé straně, čím složitější plán, tím větší šance, že nevyjde. Každopádně jsem si jist, že pouhá podpora Hizbaláhu Íránem zatím nebude. S tím by si Izraelci jistě poradili, aniž by vytvářeli vojenský blok arabských států, který by jim časem mohl být docela nepříjemný. Podtitulek: A jak to všechno dopadne? Dělali jsme, co jsme mohli, dopadlo to jako vždycky. Saddám měl jít a také je pryč a spolu s ním asi 1,5 milionu Iráčanů. Asád měl taky jít, je tam sice pořád, ale pár stovek tisíc Syřanů je pryč. A Rúhání a jeho ajatoláhové, nevím, možná se podaří je svrhnout, možná se podaří dokonce dosadit ony lidové mudžahedíny se sídlem ve Francii. Vždyť i ajatolách Chomejný měl kdysi své sídlo ve Francii. Ale spíš ne. Američané nevyhráli v Afghánistánu, nevyhráli v Iráku a nevyhráli v Sýrii. Jak by mohli vyhrát v Íránu? Navíc Írán by s největší pravděpodobností podrželo nejen Rusko, ale také Čína, která tam má již své zájmy a potřebuje klid na práci. Takže bez šance. Ovšem rozvrátit Blízký východ ještě víc, než už je, to by dokázat mohli. To jim naopak šlo vždy dobře. Možná je ale i další varianta, a kéž by byla pravdivá. V Trumpově jednání si lze všimnout určitého vzoru. Začne velmi ostrými slovy, začne vyhrožovat, ukončuje smlouvy a zahajuje obchodní války. Potom otočí o 180 stupňů a učiní svoji nabídku. Prostě nejdřív soupeře pořádně vystraší, vytvoří si výhodnou vyjednávací pozici a potom na jejím základě vyjedná výhodnou dohodu. Pokud by to tak bylo i v tomto případě a jeho záměry na vytvoření arabského NATO je jen kartou v takové hře, potom by měla následovat nějaká nabídka. Kéž by. Mám však obavu, že na Peršany je to příliš průhledné a že na hru nepřistoupí, což by nás mohlo přivést zpět ke scénáři číslo 1. Fandím Trumpovi v mnohém, co dělá, stejně jako fandím státu Izrael. Přál bych si však, aby se obě země spřáhly raději s Íránem a zatlačily na Saúdy, než obráceně. Úplně nejlepší by ale asi pro svět bylo, kdyby Spojené státy už nedělaly raději vůbec nic. A z Íránu si odskočíme na Ukrajinu.
Článek v Parlamentních listech z dnešního dne má titulek Vezmeme zbraně a budeme se bránit. Pod Ukrajinu už nikdy ne. Senátor Doubrava se vrátil z Krymu a detailně popsal, co se tam nyní děje. Je to rozhovor. A my si dáme hned první otázku. Na Krymu jste byl již třikrát a vždycky to vzbudilo i nenávistné reakce s tím, že jste český kolaborant. Jak na to reagujete? Jako na každou jinou blbost. V Senátu jsem při projednávání otázky vyslání našich vojáků do Pobaltí slyšel tehdejšího ministra obrany Martina Stropnického, jak prohlásil, že referendum na Krymu proběhlo pod hlavněmi ruských vojáků. Vstal jsem a všechny vyzval, abychom se jeli podívat přímo na Krym. Jak to tam vypadá, co si lidé myslí o referendu, jaké jsou nálady. Nikdo se k tomu neodhodlal a je to chyba. Krym se oddělil na základě řádného referenda, v němž se skoro 97% lidí vyslovilo pro připojení k Ruské federaci. Mí kritici to považují za porušení mezinárodního práva. Na to argumentuju s Kosovem uloupeným Srbsku za cenu 10 000 lidí zavražděnými americkými bombami bez jakéhokoliv referenda. To byla anexe, nikoli na Krymu. Pak kritici přestanou mít argumenty. Z podobných kritik si proto nic nedělám. Jsou pro mě stejně významné jako loňský sníh. Otázka. Vaše cesty na Krym provází oficiální protesty z ukrajinského velvyslanectví. Ty mě baví nejvíc, když jsem se dozvěděl, že po poslední návštěvě Krymu ukrajinský velvyslanec poslal protestní nótu a žádal o mé potrestání, tak jsem mu odepsal, že se hluboce mýlí, mystifikuje mé spoluobčany a oblbuje české instituce, když říká, že jsem neoprávněně navštívil Ukrajinu. Napsal jsem mu, že jsem navštívil území Ruské federace. Doposud mi neodpověděl. Za současného vedení ani netoužím Ukrajinu navštívit. Ulicemi, kterými se procházejí fašouni a hlásají své zrůdnosti, chodit nechci. Otázka. Objevují se hlasy, že by čeští návštěvníci Krymu měli být také tvrdě potrestáni, také sankcionováni. To jsou výkřiky hlupáků. Tyhle cesty považuji za součást výkonu mé senátorské funkce, přičemž si je platím ze svého. Na druhou stranu by ale měli být sankcionováni návštěvníci Kosova a třeba i takového Majdanu v Kyjevě. Vždyť tam došlo k regulérnímu neústavnímu státnímu převratu. Ku podivu Karla Schwarzenberga za cestu do Kyjeva nikdo nekritizoval. Nicméně, jak lze tedy brát vaše návštěvy Krymu? Jsou oficiální, polooficiální či neoficiální s tím, že na Krym jezdí občan Doubrava? Víte, dost dobře nelze říct, že to jsou návštěvy občana Doubravy. Vždy, když jedu na podobnou cestu, jasně říkám, že tam nejsem z pověření Senátu, ale jako soukromá osoba. Faktu, že jsem senátorem, se ale nezbavíme. 33 let jsem byl starostou a dodnes mě lidé oslovují starosto, přestože už se tím 8 let nezabývám. Tak to prostě je. Evropská unie zmrazila majetek 6 firmám, které stavěly most na Krym. Zdá se, že se v sankcích přitvrzuje. Podle mě by všichni už brzy měli přijít na to, že jsou sankce nesmysl. Pořád se mluví o izolaci Krymu. Nyní jsem se na letišti v Simferopolu dozvěděl, že tam dříve létalo kolem 1 000 000 lidí a dnes jde o 5 000 000. To je důkaz nesmyslnosti sankcí. Na druhou stranu jsem hovořil s několika ruskými podnikateli, kteří si přímo nepřejí, aby byly sankce zrušeny. Je to sice paradox, ale na sankcích vydělávají hlavně flexibilní ruské, ale i krymské firmy.
Vždyť si vezměte, jak rychle se v Rusku dokázalo restrukturalizovat zemědělství a země začíná být stále více soběstačná. Připadá mi to jako po válce, když nám Amerikáni rozbombardovali klíčové závody. Přišel projekt ropovodu Družba a ze západu hrozili, že na to neprodají roury. Postavili jsme fabriku, kde se začaly vyrábět velmi kvalitní roury, ale za mnohem menší ceny, než bychom je dostali od západu. Stejný efekt mají protiruské sankce. Co vám přinesla aktuální návštěva Krymu? Mám štěstí v tom, že jsem Krym poprvé navštívil krátce po referendu. To, jak jsem se tam bavil s obyčejnými lidmi o jejich vnímání referenda, jsem již několikrát ventiloval. Bylo to v době, kdy Petro Porošenko vyhlásil ten nesmysl ustavení komise pro návrat Krymu do Ukrajiny. Ptali jsem se zejména mladých lidí, protože ti jsou radikálnější, co říkají tomu, že by se Rusko s Ukrajinou dohodlo a Krym by byl opět ukrajinský. První, co mi řekli, Putin nás nedá. Trápil jsem je ještě dál a ptal se, kdyby se přece jen obě strany dohodly, co by dělali. Odpověděli, vezmeme zbraně a budeme se bránit. Pod Ukrajinu už nikdy ne. Teď teprve začínáme žít. Doposud jsme jen živořili. Zažil jsem to v celé nahotě a přiznám se, že aktuální návštěva pro mě byla dalším překvapením. Nevěřil jsem, že je možné, aby za těch pár let dokázali udělat takový kus práce. Ptal jsem se, jestli náhodou nemají ne jeden, ale 10 kouzelných prstenů z pohádkového seriálu Arabella. Díky nimž by rychle dělali zázraky. Ne, nemají. Jsem vedle, už když jen vidím letiště v Simferopolu. To je něco úžasného. Spravují se komunikace, budují se nové školy, budují se i nové kostely, byť si myslím, že to by zrovna mohlo počkat. Když jsem byl na Krymu v dubnu, tak jsem nemohl tolik cestovat jako nyní, protože jsem byl účastníkem ekonomického fóra. Byl jsem ubytován v úplně novém hotelu, který z výšky vypadá jako motýl. Vedle toho hotelu se pracovalo ve dne v noci. Měl jsem pokoj, v němž bylo všechno slyšet a hlavně v noci je třeba svařování docela nepříjemný hluk. Tak jsem se vydal za těmi dělníky a říkal jsem jim, že se asi bláznili. Nepřetržitě takhle pracovat je úplně šílené. Co vás k tomu vede? Ptal jsem se. My konečně pracujeme pro sebe a chceme to tady mít pěkné co nejdřív, odvětili. Mimochodem na fóru třeba vystoupil německý ekonom, který naříkal, že sankce jsou v desítkách miliard pro Německo ztrátové. Hovořil o tom, že je nejvyšší čas, aby se ukončily. Lidé jsou nyní na Krymu prokazatelně spokojenější. Vezměte si, že je dobudován most na Krym. Velkolepé dílo, které bylo plánováno už v době Sovětského svazu. Tehdy ale nemělo logiku, protože Krym byl z pevniny přístupný právě přes Ukrajinu. Kdo mohl předpokládat, že se Amerikánům podaří rozbít Sovětský svaz? Nicméně se třeba hovoří o tom, jak tam jsou utlačované menšiny, snaží se redaktor. Jde o součást západní a kyjevské propagandy. Například krymští Tataři jsou ve své většině se současným stavem spokojeni. Vždyť se tam pro ně staví nová obrovská mešita, o které by si v dobách Ukrajiny mohli nechat jen zdát. Hovořil jsem například se starostou Bachčisaraje a on sám, krymský Tatar, říkal, jak se jejich situace významně zlepšila. Otázka. Třeba český prezident Miloš Zeman přišel s návrhem, že by Ruská federace mohla za Krym zaplatit jakési finanční odškodnění a bylo by vše srovnáno. Co vy na to?
Právě z těch rozhovorů s obyčejnými Krymčany vím, že Ukrajina vycucávala Krym neskutečným způsobem. Viděli jsem tady krásná místa a na nich nedostavěné hotely, domy či chaty. Místní mi říkali, že se to zastavilo v okamžiku, kdy se Krym stal součástí Ukrajiny. Od té doby veškeré peníze, co se tam vydělali, šly do Kyjeva. Proto si myslím, že není nejmenší důvod nějakých finančních kompenzací. Ukrajina už na Krymu vydělala hodně velké peníze. Nyní finišujete s druhou knihou o geopolitickém rozpoložení světa. Asi by mělo být spíš rozložení, tedy domnívám se, ale to nevadí. Co od ní lze očekávat? Jde o pokus o shrnutí událostí ve světě, událostí, které podle mě směřují opět ke studené válce. První skončila oteplením mezinárodních vztahů, ale poslední roky ukazují, že toto období skončilo, přičemž přichází možná ještě horší období, než byla první studená válka. Také to pracovně nazývám, možná u toho zůstanu, studená válka 2. Snažím se ukázat, co je příčinou, že jsme ve druhé etapě studené války. Otázka. Nyní se setkali americký s ruským prezidentem v Helsinkách. Není to naopak náznak vývoje ke zlepšení vztahů mezi velmocemi? Knihu jsem dokončil v době, kdy se ani neuvažovalo o tom, že by k takové schůzce došlo. Takže toto zamyšlení je v ní opominuto. Možná by stálo za to, abych se k tomu vrátil. Poslední schůzka Trumpa s Putinem ukázala, že Trumpovi se v jeho rozhodnutích nedá moc věřit. Vzpomeňme si na to, když říkal, že je přesvědčen, že Rusko nemohlo zasáhnout do amerických prezidentských voleb a následně rétoriku rozmělnil, až zcela převrátil. Osobně jsem přesvědčen, že Rusko opravdu nezasáhlo, protože mi tam chybí důvod. Nicméně Trump pak doma dostal za uši a hloupým a naivním způsobem se snažil vysvětlit, že se přeřekl. Na jeho rozhodnutí a domluvy s ruskou stranou se prostě moc spoléhat nedá. Na druhou stranu je třeba říct, že Krym za ruské území téměř žádná země neuznala, říká redaktor. Podle mě jde o zástupný problém. Západ toho chce využívat, aby mohl nějak tlačit na Ruskou federaci. Jde o východ Ukrajiny. Přitom Donbas přišel za Porošenkem s návrhem, jak řešit jejich problém při zachování územní celistvosti Ukrajiny. Byl to Porošenko, kdo na to nepřistoupil. Odmítl. Neudělal to ukrajinský prezident Petro Porošenko třeba i kvůli tomu, že příští rok budou prezidentské volby a on očekává podporu západu Ukrajiny? To je pravděpodobné. K možná i jeho překvapení se mu tam objevují protikandidáti, s nimiž nepočítal. Trochu se obávám o osud těch protikandidátů. Zajímavé je, že na západě nikoho nezajímá, že na Ukrajině se odehrál brutální převrat, při němž bylo zavražděno tisíce lidí. Kdyby nebyl problém Majdanu, sankce, tak si západ vymyslí něco dalšího. Ekonomika USA je dnes postavena na hliněných nohou, protože si natisknou tolik dolarů, kolik jich potřebují. Na druhou stranu vidí vzmáhající se ekonomiku Ruska, které je ve spojení s Čínou pro ně obrovskou hrozbou. Já prostě musím říct, že pro Rusko je Putin božím darem. Vím, že mluvit o budoucnosti Ukrajiny je dost těžké, ale jak to podle vás bude? Vidím ji v hnědých barvách, bubny a píšťaly, prostě tak, jak to radikálové z Ukrajiny předvedli v posledních měsících několikrát. Fašistické tendence jsou u nich naprosto zřejmé. Venkov tam možná ani netuší, co se děje, a velká města mají fašouni pod kontrolou. Možná je velká naděje v tom, že se do sebe vzájemně pustí. Upřímně řečeno, jde o boj oligarchů a otok zlata, takže financí.
Na Ukrajině je velká bída. Mafiáni pod vlivem oligarchů je denní jistota Ukrajiny. A bohužel to jde i k nám, protože lidé, co sem v zoufalství přišli, aby tady pracovali a vydělali nějaké peníze, aby mohli podpořit rodinu, tak najednou zjistí, že musí těm darebákům platit za to, aby vůbec jejich rodiny mohly žít. Myslím si, že se do sebe tyto skupiny nakonec pustí, ale je otázka, co dá. Podívejte se, jaké obrovské peníze na Ukrajinu šly a kam se poděly. Je to tam vidět? Není. Ty prachy zmizely v černých dírách a nevěřím tomu, že by se někdy vrátily. Takže tolik rozhovor Parlamentních listů s panem senátorem Jaroslavem Doubravou a v tom začátku já jsem hovořila o tom, že se podíváme na Ukrajinu, ale měla jsem především zmínit také Krym, takže to činím dodatečně. Další článek byl publikován na serveru Zvědavec dnes a má titulek Schůzka BRICS. Orbita přitažlivosti se rozšiřuje. 27. července skončil v Johannesburgu summit BRICS, kterého se zúčastnili vůdci Ruska, Brazílie, Indie, Číny a Jihoafrické republiky a přítomni byli také vysocí představitelé zemí Afriky, Turecka, Argentíny a Jamajky. Podtitulek Deklarace. Vůdci zemí BRICS podepsali Johannesburskou deklaraci, kterou završili desetiletou činnost. V ní vyzvali k vytvoření protiteroristické koalice s ústřední rolí OSN a vyjádřili znepokojení v souvislosti s možnými závody ve zbrojení ve vesmíru. Vůdci zemí BRICS kladně přijali návrh Ruska rozšířit spolupráci v humanitární oblasti, včetně v oblasti sportu, a dohodli se aktivně se účastnit humanitárních operací. Podtitulek BRICS se zatím rozšiřovat nebude, nicméně navrhují se změny. Putin dal najevo, že zatím se oficiálně začlenění nových zemí do BRICS neplánuje. Navyšovat nyní formálně počet členů BRICS zatím neplánujeme, protože vzniklé formáty jsou efektivní, sdělil ohledně výsledků setkání. Zatím jsou zcela reálné vyhlídky na vstup do tohoto společenství u Argentiny a Turecka. Prezidenti těchto zemí patřili k hlavním hostům summitu. Zatím, dodal Putin, budou využívat stávající formát, aby se rozšířila naše sféra vlivu a budou se do orbity našich aktivit zapojovat ty státy, které sdílejí principy a hodnoty, na jejichž základě organizace funguje. Jsou i další dobré zprávy. Souběžně se summitem bylo sděleno, že nejvyšší Eurázijská rada schválila udělení statutu země pozorovatele EAEU Moldávii. Připomínám, že v současné době tvoří EAEU Eurázijskou ekonomickou unii, Rusko, Arménie, Bělorusko, Kazachstán a Kyrgyzstán. Vzhledem k prozápadní vládě v Moldávii byl tento krok učiněn navzdory názorům nové vlády, což nemůže nepotěšit. Podtitulek Osobní setkání. Rozhovor tváří v tvář vedl Putin s Erdoganem téměř hodinu a půl. Putin poznamenal, že vzájemné vztahy těchto dvou zemí jsou dnes na nebývalém vzestupu a Erdogan zdůraznil, že vše je natolik dobré, že se dokonce u ostatních vzbuzuje závist. Ne, že se, ale že to dokonce u ostatních vzbuzuje závist. Setkání proběhlo i s indickým kolegou, se kterým se sešel v květnu v Soči, a s čínským vůdcem.
podtitulek Vyhlídky BRICS. Vzhledem k výše uvedenému má tento blok skvělé vyhlídky a velké možnosti. Již se fakticky stal práceschopnou a funkční alternativou Západu. Je to důležité i z ekonomického a samozřejmě i z geopolitického hlediska. Vzhledem k tomu, že ekonomiky BRICS vytváří přes 25% světového HDP, vzniká výrazný potenciál pro technologický průlom a vedoucí roli zemí BRICS v tomto směru, zmínil TASS slova šéfa Ruského fondu zahraničních investic a člena pracovní rady BRICS Kirila Dmitrieva. Dmitriev zdůraznil, že BRICS se mění v politicko-ekonomický blok, schopný společně vystupovat na ochranu svých zájmů na světové scéně. Nevyloučil, že se BRICS bude postupně transformovat na formát BRICS+. Tento článek vyšel 27. července na ruském webu, hned vám řeknu přesně na kterém, www.geopolitica.ru. Zdá se, že skutečně asi nejhorší časy ze všech zemí světa kynou v současné době opět té nešťastné Evropě. Všude nebo v mnoha oblastech jako by se lidé alespoň částečně vzpamatovávali a Evropa je opět pod palbou všech možných i nemožných zvěrstev. Asi je to skutečně proto, že zde vznikla civilizace, která byla velmi plodnou a která světu dala mnohé a jejíž lidi jsou dnes příliš inteligentní a tudíž nebezpeční pro ty takzvané elity. Ale zejména je to také proto, že většina zemí tady v Evropě, v západní Evropě a i v těch zemích bývalého sovětského bloku má dnes vlastizrádné vlády, které tyto státy a jejich občany ženou do záhuby a upřímně řečeno, Bůh ví, jak by to vypadalo v Rusku, kdyby tam skutečně nebyl Vladimír Vladimirovič Putin, ale zdá se, že nad Evropou se skutečně stahují mračna, zatímco jinde se přece jen ze svých problémů alespoň částečně snaží ty státy v čele se svými vládami dostat. Je to velice, velice smutné. A na důkaz toho, že ten stav v Evropě je skutečně tristní, si nyní přečteme několik krátkých zpráv. Včera na vlasteneckých novinách vyšel článek s titulkem Česká televize šíří absolutní lži, budete zděšeni. Odvysílali dokument BBC, kde nacisté byli oběti Čechů. Autorem článku je pan Petr Hampl. Všimněte si, jak obrovskou rychlostí se hranice neomarxistů posouvají. Ještě před 3 lety hájili takzvané umírněné muslimy, dnes otevřeně podporují bojovníky Islámského státu. Ještě před pár lety povídali o údajných nevinných německých obětech, dnes hájí SSáky, tedy členy vražedných komand. To je Česká televize. Tak vypadá většina českých humanitních vysokých škol. Takoví lidé řídí většinu ministerstev. David Antoš, tohle prostě musíte vidět. Z dílny BBC a samozřejmě odvysíláno Českou televizí dokument zobrazující Němce jako oběti a Čechy s Poláky jako zločince. Zajímavá byla část, kde v Chomutově odhalili na stadionu 10 SS-manů. Všechny je umlátili, ostatní Němci se museli dívat na ty mrtvé, ubohé SS-áky. Také jak Hitler osvobodil Němce od české tyranie. V podobném rytmu je celý dokument a nejedná se o parodii. A
Teď tady bylo zřejmě video, ale v tuto chvíli tady není. Je zde pouze poznámka, litujeme, ale pořad není na e-vysílání dostupný. To znamená, že Česká televize ho zřejmě stáhla, nebo prostě ho nemá v archivu. A já se ještě podívám, tady není nikde tu nevidím název toho dokumentu, nicméně já potom popátrám, jestli bychom ho nenašli třeba na YouTube a pak bych vám dala odkaz a mohli byste si ho najít. Ale ještě k článku, ještě je tu jeden odstavec. V Československu, Polsku a dalších dříve Němci okupovaných územích se v létě roku 1945 děla zvěrstva, o kterých se příliš nemluví. V dokumentu hovoří přímí svědci krvavých útoků, jejich špachatele hnala silná touha po pomstě. Při vysídlování milionů Němců, často žen a dětí, většinou nevinných obětí rozhodnutí vítězných mocností, nejednali vítězství. Vítězové v rukavičkách. Tehdejší děti vzpomínají na krutosti, které se děly jim a jejich blízkým a poskytují tak svědectví, při jehož poslechu tuhne krev v žilách ještě dnes po více než 70 letech. Takže to je zřejmě popisek k tomu videu. Aha, já jsem to přehlédla, tak už vidím, jak se to jmenuje. 1945 dvojtečka krvavý mír. Další zpráva je ze Středoevropana. Slepce nepustili s vodícím psem do restaurace. Mohl prý urazit muslimy. Pes je pro nás Evropany nejlepší přítel a žádná rasa na světě nemá psa za společníka v takové míře jako bílý. V Americe je vlastnění psa zcela typické právě pro bělochy. Ale když se v nové Evropě začínají střetávat kultury, které takový vztah ke zvířatům nemají, dochází k nečekaným problémům. Alun Elder Brown je slepý a vodící pes je proto jeho věrným společníkem. Nedávno se ale podle svých slov cítil jako špína, když mu v indické restauraci v britském Kentu provozované muslimy jeho psa zakázali vzít sebou dovnitř. Podle Slepecké asociace vodících psů jde o nezákonné jednání a muž se proti postupu restaurace může bránit. Takto už bylo odsouzeno několik muslimských taxikářů, kteří odmítli vzít psa do svého auta z náboženských důvodů. Muž vzal svou přítelkyni, její malou dceru a psa na oslavu narozenin, ale obsluhou mu bylo řečeno, že pes musí zůstat venku. Ukázal kartičku, která jej opravňuje se svým psem vejít kamkoliv, ale obsluha začala vyhrožovat zavoláním policie. Řekli mi, že můj pes nemůže dovnitř, protože je to proti jejich náboženskému přesvědčení. Když začali hrozit policií, odešel jsem. Zkazili nám tím celou oslavu. Podle zákona je ilegální odmítnout obsloužit invalidu nebo mu poskytnout snížený servis. Asociace slepeckých psů je případem extrémně znepokojená a restauraci vyzvala, aby ji kontaktovala a asociace ji tak mohla poučit o současných zákonech a jak důležitou roli vodící psy hrají. Muslimští majitelé restaurace už se domluvili a nyní tvrdí, že šlo o hygienické důvody, ačkoliv svědci dosvědčují, že se na místě hájili náboženskými důvody. I se skřípěním zubů budou nyní muset vodící psy ve svém zařízení respektovat. Další zpráva ze Středoevropana a z dneška. Nigerijští migranti s mačetami proměnili italské město v bitevní zónu.
Italské město Ferrara, které je díky svým památkám součástí UNESCO, se posunulo na zcela jinou kulturní úroveň. 3 dny v kuse zde probíhají bitvy mezi znepřátelenými nigerijskými gengy, které své spory řeší sekerami a mačetami, podle místních i střelnými zbraněmi. Konflikt mezi Nigerijci už ve městě zuří několik měsíců. V červnu se na Facebooku objevilo video ukazující hromadnou rvačku Afričanů uprostřed dne. Nejnovější konflikt začal v neděli ve čtvrti Jardino Arianuova Doro, kde migranti pronásledovali jiného migranta, zřejmě z konkurenčního gengu. Ti ho nakonec chytli a zbili a dokonce mu rozsekli hlavu mačetou. Afričan je nyní v nemocnici v kómatu. Jen několik dnů poté byl napaden další migrant, i ten byl posekán mačetou a skončil na zemi v krvi. Později večer došlo k incidentu v bar kafé Vienna a svědci tvrdí, že Afričané měli pistole. Z úterý na středu došlo mezi Nigerijci k hromadné rvačce v místním parku, kdy do sebe Afričané šli noži a dalšími zbraněmi. Na zemi zůstalo mnoho pobodaných, kteří měli štěstí, že přežili. Nigerijské gengy jsou něco, s čím Evropa zatím nemá dost zkušeností. Používají černou magii vůdů a při prosazování svých cílů jsou nesmírně brutální. Pan Salvini by měl ve svém tažení proti migrantům výrazně přitvrdit, jinak svou zemi do pár let nepozná. Ten k případu už na Twitter napsal, že současné zákony jsou nedostatečné a že se situaci bude snažit napravit. Tak vážení přátelé, dokážete si něco takového představit? I kdyby se nejednalo přímo o útok na domorodé obyvatelstvo, tak ale umíte si představit, že žijete ve městě, kde se honí Nigerijci ozbrojení po zuby noži a eventuálně i pistolemi? Já tedy rozhodně ne a představovat si to ani nechci, natož dopustit v něčem takovém žít. Další nadpis, to ani nebudu otevírat ten článek, zase na Středoevropanovi video. Afričtí rapeři se servali jako psi na francouzském letišti. No a ještě jeden z dnešního dne. Americký turista napaden v centru Barcelony Afričany. No bodeď by ne, tam teď ve Španělsku budou žně, co se týká imigrantů, kteří tam přicházejí ve velkých počtech a asi 50 tisíc dalších je připraveno, tuším v Maroku, se přemístit. No ale teď jeden článek ještě hodně zajímavý, tedy nechvalně, dá se říct, něčím, co není vůbec pěkné. Ten vyšel už 1. srpna. Morris Dees, americký právník pronásledující patrioty, čelí soudu kvůli pedofílii. Tak prosím, patrioty pronásleduje, proč asi? Protože doufá v novou společnost, kde tyto rejdy bude moct provádět legálně a bez zábran a bez omezení. Kdo má přehled o americké politické scéně, jistě slyšel o organizaci Southern Poverty Law Center, SPLC, která se soudí se skutečnými či domnělými rasisty, pravicovými radikály a patrioty a obvykle se jí daří tyto lidi finančně zničit. Od samého založení organizace v roce 1971 stojí v jejím čele muž jménem Morris Dees. Strategií této organizace není posílat své oponenty do vězení, ale vést jménem údajných obětí jejich činů občanskoprávní spor a vymáhat na nich takové odškodné, které je finančně zcela rozdrtí, a samozřejmě si z této částky vzít svůj podíl. Tímto způsobem bylo finančně zničeno mnoho skupin Ku Klux Klanu
árijské národy, bílý árijský odpor, ale i další netak radikální organizace a jednotlivci. SPLC spolupracuje s vládními úřady. Trump se její vliv snaží nyní omezit a vyjadřuje se k tomu, ta SPLC, kdo je rasista a kdo není. Být na seznamu SPLC znamená velký problém a v době Trumpa se terčem SPLC stává každý, kdo je napravo od Karla Marxe. Maurice Dies se měl v první polovině 80. let stát terčem atentátu militantní skupiny The Order, která působila na americkém severozápadě. Poté, co skupina zlikvidovala židovského rádiového moderátora Elena Berga a během série bankovních loupeží získala několik milionů dolarů, se na ni pověsila FBI a k likvidaci Deese už nedošlo. Dees nyní stojí před soudem kvůli vážnému obvinění. Jeho bývalá žena jej žaluje mimo jiné i za to, že měl sexuálně obtěžovat svou tehdy rok a půl starou nevlastní dceru Holly. Detaily sexuálního napadení jsou součástí tohoto odkazu a Středoevropán je pro jejich nechutný charakter nebude popisovat. Dees už skoro 50 let vystupuje jako nedotknutelná morální autorita. Bude zajímavé sledovat jeho pád a rozsudek v jeho věci. Několik let v base a pár milionů odškodného jeho nevlastní dceři by byl dobrý happy end. Další zpráva je z Parlamentních listů dnešních. Migranti prý našli otevřenou část italské hranice a proudí po stovkách do Evropy. Italský deník Il Giornale přinesl informaci o tom, že migranti našli další cestu do Evropy. Možná jen objevili cestu staronovou. Podstatné prý však je, že dál proudí do Evropské unie, a to po stovkách. Od italského deníku zprávu převzal server Novinky. Migranti proudící na evropský kontinent se znovu zkouší dostat do bohatších států EU, takzvanou balkánskou trasou. Italský ministr vnitra Matteo Salvini prý nařídil policistům, aby důkladně hlídali hranici na severovýchodě země a zvýšená ostražitost přinesla ovoce. Strážci zákona zadrželi 114 migrantů při namátkové kontrole 2600 vozidel. Nelze vyloučit, že by při kontrole všech vozidel mířících dál na Balkán bylo zadrženo víc uprchlíků. Hranice kontrolujeme na základě pokynů, které jsme dostali. Tenhle problém musíme zvládnout. Migranti se nemohou toulat po našem území jako duchové, o nichž nic nevíme. Tihle lidé musí být ztotožněni a sledováni. Cituje Il Giornale Chiari Ippolitovou ze speciálního úřadu policie. Policisté zadrželi také 4 pašeráky lidí a několik obyvatel Kosova, kteří se podíleli na pašování lidí právě z Kosova dál do Evropy. A teď si přečteme jeden zajímavý článek z hlavních zpráv.sk z dneška. Západ nevěnoval vraždě blogerky, která odhalila korupci politiků Malty, zdaleka takovou pozornost jako vraždě Jána Kuciaka. Proč? Nejen islámský terorismus nás vraždí. Mluvit a psát nepříjemnou pravdu je i v naší křesťanské kultuře nebezpečné a nejednou životu nebezpečné. Nejznámější a nejčtenější blogerku Malty v říjnu minulého roku roztrhala autobomba. Byla i investigativní žurnalistkou, která měla odvahu publikovat velmi háklivá témata. Zavraždil ji terorismus naší vlastní v uvozovkách kultury. Na Maltě vládne extrémní korupce, brutální mafiánské praktiky a krvavý teror mocných.
53-letá Daphne Caruana Galizia krátce před smrtí uveřejnila článek, ne jediný v tomto směru, ve kterém odhalila finanční machinace a korupci premiéra Malty Muscata, jakož i dalších členů jeho vlády. Auto, do kterého nasedla v pondělí 16. října 2017, explodovalo poprvé krátce poté, co se dalo do chodu. Začalo hořet, ale podle očitého svědka Daphne ještě žila a pokoušela se ho zastavit. Nejprve dřív, než ho zabrzdila, však přišla druhá exploze a ta měla finální účinek. Kusy a kousky auta létaly na všechny strany a blogerka, která se vezla do banky, která tedy jela do banky, byla okamžitě mrtvá. Policie na Maltě potvrdila, že blogerka Daphne už 2 týdny před vraždou oznámila, že dostává výhrůžky, že ji zavraždí. A co na to policie? Nic, vůbec nic. A nepřišel ani žádný komentář, proč nic nepodnikla. Možné propojení s mafií? To je velmi pravděpodobné. Krvavá a tragická událost. Jak se to tak často děje v naší v uvozovkách demokratické civilizaci západu? Vládnoucí maltská korupce má všude své prsty i u justice. Daphne odhalila, že v takzvaných Panama Papers tento obrovský finanční skandál se dostal na veřejnost v dubnu 2016, byla registrována podvodná schránková firma patřící manželce premiéra Josefa Muscata. Muscat označil její informace za lži, ale nepodal na blogerku žádné trestní oznámení, což pochopitelně celkem zpochybňuje jeho výpověď. A jeho pozici oslabuje i to, že už dávno předtím bylo dokázáno, že v Panamě měli v této souvislosti tajné firmy i 2 jeho ministři Konrád Mici a Kate Shembry. Mici je i dnes ještě stále ministrem pro turismus. Joseph Muscat hovořil alibisticky po zavraždění blogerky o černém dnu pro demokracii na Maltě. Pro něj to však určitě byl skvělý den. Zmíněný blog Galizie, pro který byla zavražděna, si přečetli miliony lidí na světě. Někdo se velice obával jejich dalších blogů a její výpovědi a svědectví u soudu, který bude rozhodovat o osudu maltských korupčních politiků. Bude se vůbec konat? A když, tak jsem si jistý, že celá pravda nevyjde najevo nikdy. Muscat se stal vítězem předčasných parlamentních voleb v červnu minulého roku, a to navzdory podezřením z korupce, která už tehdy o něm kolovala. Je neštěstím a hloupostí mnohých národů, že si volí vždy znovu korupční politiky nebo zkorumpované politiky. Nebo jinak řečeno, každý národ má politiky, jaké si zaslouží. Je možné říci i to, že voliči, kteří je volí, jsou buď naivní a hloupí, nebo sami mají podobný charakter jako jejich oblíbenci. Galizia je hrdinka, která obětovala svůj život hledání pravdy a jejímu oznamování veřejnosti. Po počátečních ujištěních vysoce zkorumpovaného premiéra Malty, že udělá všechno proto, aby vrah blogerky byl zjištěn a postaven před soud, už brzy se on sám i mainstreamová média Malty, ale i jiná západní média přestala o tento případ zajímat. A když něco přišlo, tak jen sporadicky a alibisticky. O 4 měsíce po smrti blogerky byl ve Slovenské republice zavražděn novinář Ján Kuciak.
To byla skvělá příležitost pro západní média a západní politiky, aby odvedli pozornost světové veřejnosti od její vraždy a tím i od obrovské korupce, která vládne na západě a samozřejmě nejen ve vysokých kruzích politiků Malty. Slovensko proto bylo v tomto směru skvělým soustem, na kterém si výborně a s velkou chutí zgustli a donekonečna to rozebírali a analyzovali. Kuciak byl západem, tak řečeno, dokonale použitý, využitý a zneužitý. Byl totiž v daném čase optimálním objektem pro mocné západu a navíc jeho smrt se udála z jejich pohledu i na vhodném místě, na východě. Zavražděná Galicia, i matka a manželka, byla objektem velmi nepohodlným a maximálně nevhodným. Byla korupční vládou Malty už dlouho terorizovaná a šikanovaná různými způsoby, přímo i nepřímo. Například na příkaz vlády jí banka, kde měla konto, dělala bezdůvodně těžkosti s přístupem k němu. Po její smrti ale všichni tito mocní z Malty velmi rychle a veřejně prolévali falešné krokodýlí slzy. Dvě vraždy novinářů a dva diametrálně různé přístupy a postoje k nim, na západě, ale i na Slovensku. Takto to vidí i dva moji kolegové, němečtí žurnalisté, které znám už mnoho let, ale napsat to takto nemohou a nesmí. To je konec tohoto článku, jehož autorem je pan Roman Bednár. Vážení posluchači, a tímto článkem dnešní Letem světem internetem ukončíme, pustíme si písničku, no a potom je už pro vás připraven pořad Dynamit, do nějž, jak víte, můžete volat své náměty, názory, postřehy a podobně a my se na to s Martinem Dukátem už velice těšíme. Takže písnička jedna nebo dvě a Dynamit. Hezký večer.